let to bude, co jsem tady vlastně byl v žácích a v dorostu. Samozřejmě je to trošku svým způsobem nostalgie, ale byl to dorostenecký věk, takže spíš mám tady na bazách takové vzpomínky, že jsem tady podával balony a tohle, takže teď je to tady krásně zrekonstruovaný a těším se, je to samozřejmě výzva. Pro mě to je jako obrovská výzva, protože vždycky, když jsem tady v těch žáčkách nastupoval, tak to byl sem hrát za Baník a vlastně teď nějakým způsobem se to splnil, že jsem tady přestoupil už do těch chlapů, takže jsem určitě rád a těším se na tu výzvu. Tak generace tady. Kirkoš, Magera a spol, no, takže jakoby ta éra tady byla silná, lidi, fanoušci, všechno, takže si to živě pamatuju tohle, když jako v tak mladém věku, no. Tak zápasy už se tady samozřejmě nehrajou, ale je to tady krásný, takže myslím si, že jakoby odvedl se tady určitě kus práce a je potřeba, aby my hráči jsme to tady nějakým způsobem naplnili ty ambice toho klubu. Hlavně být zdravý a makat na hřišti, dát tam maximum a udělat nějaký úspěch, samozřejmě to je můj sen tady v Baníku, no, udělat nějaký týmový úspěch. Já věřím tomu, že ten kadr je tady tak silný, že se o to porvem a věřím, že se nám to může podařit tady, protože ten kadr je silný a ti hráči jsou kvalitní a já si budu dělat maximum, abych taky se připojil. Jo, tak určitě, tak hlavně jsem se těšil jakoby už na ten nástup, ale samozřejmě, i když se ta smlouva podepsala jakoby dřív, už v lednu, tak jsem v hlavě tehdy jenom Slovácko. Snažil jsem se odvádět tam maximální práci a teďkon prostě už jsem přišel tady, takže už jsem přestoupil teď, takže teď už začíná nový začátek tady, no. Jo, tak známe se samozřejmě ze Slovácka, zajde v pohodě klub, takže samozřejmě ten čas trošku víc strávíme spolu a jo, tak může se sami to být výhoda, ale myslím si, že kabina kluci jsou v pohodě, takže snad problém žádný nebude. Tak samozřejmě, tak na to, jak je mladý, tak gólu má v lize dost, takže si myslím, že tady těch útočníků je dost kvalitních a hlavně, ať to splní ten týmový cíl. Tak zná to, přeje mi to, myslím si, že je to skvělý trenér, jako který mi taky nějakým způsobem ve Slovácku něco dal a já mu za to se vděčím a samozřejmě mi přál jenom hodně štěstí do dalšího působení, takže to hodně bylo, jakoby si myslím, takový seriózní gesto.